Ahoj TV, já jsem Sir Jay a já vás tady vítám u dalšího Jayplaye. Všimli jste si změněný prostředí, mám jiný tričko, samozřejmě mám jiný brýle. No takže dneska je tady opravdu další Jayplaye. Já jsem to tady předesílal ještě v Sir Jay Show předtím, že vlastně tady bude dneska takovej speciálek. Takže já si myslím, že to nebudeme dlouho zdržovat a prostě jdeme na to. Tak, no a já vás tady vítám u herního prostředí, každopádně, kde tady vlastně se vždycky mrkneme na nějaký hry, hrajeme tady, předtím tady bylo GTAčko 5, pochopitelně zhruba 3x, pak samozřejmě tady jsem hrál Watch Dogs Legend. No, v tuhletu chvíli, já to ještě na chvilku přepnu do studia, tak, tady mě máte. No, v tuhletu chvíli vám ještě musím říct jednu takovou věc, než se pustíme do celého toho hraní. No a to je vlastně to, co tady vlastně dneska budeme hrát, co to vlastně je, co to bude za ten speciál. Já už se na to strašně těším, vidíte, jak jsem natěšenej. No, řeknu vám jednu podstatnou věc. Co tady dneska budeme hrát? Dneska tady budeme hrát Monopoly Plus. A vy víte, pokud jste to už hráli, tak vy víte, že tato hra nejde jen tak jakoby vypnout, jakože prostě, nebo takhle. Ona se samozřejmě průběžně ukládá, to znamená, že vy vlastně můžete kdykoliv skončit, jakoby s tou hrou, vypnout ji, jít něco se zase dělat, pak si ji znova pustit a ono vlastně se vám to tam vlastně jakoby objeví, respektive loadne, načte v podstatě z té uložené pozice. To samozřejmě pochopitelně jde, ale já tady nebudu dneska tohleto dělat. Já tady to nebudu nějak protahovat. Já určitě tuhletu hru tady nebudu hrát na dvakrát nebo na třikrát, i když si myslím, že dneska může být dost dlouhá. A on vlastně nikdo jakoby tak trochu jakoby neví, ani já ve finále, pochopitelně, jak dlouho ta hra vlastně bude trvat. No a já do toho jdu taky s tím, že nevím, jak dlouho tady ta hra vlastně bude trvat. Dlouho. Takže, ale myslím si, že to bude dost dlouho, myslím si, že to bude i přes hodinu. Já jenom doufám, že to nebude třeba dvě, no tak dvě by to ještě šlo, ale tak třeba 3, 4 nebo 5 hodin. Doufám, že ne. Já dneska ještě pokusím se, protože já už jsem tady tu hru samozřejmě hrál, ale já se tady dneska ještě pokusím samozřejmě použít takovou jakoby malou taktiku k tomu, abych to celý jakoby vyhrál. A aby to jakoby bylo v co nejkratším čase, protože nechci, aby ten stream trval 4 hodiny, ani vás by to možná nebavilo, takže moje maximum je prostě 2 hodiny a uvidíme, jak daleko se s tím dostaneme. A já vám jakoby postupně odhalím ten můj plán, jak tuhletu hru jakoby byste i vy vlastně mohli zkusit jakoby vyhrát. Abyste z toho měli dobrý pocit, protože já si myslím, že každý z nás nějakým způsobem rád vyhrává. A nebojte se, není to žádný glitch, žádný podvod, žádný prostě cheat, není to nic takového. Tu hru hrajete úplně normálně, jako kdybyste hráli nové mezi sebou tu deskovku, protože ono to samozřejmě existuje hlavně v té deskové formě. Já to dneska budu hrát tady na počítači,
na svém EBSIčku, pochopitelně, takže já si myslím, že pomaličku můžeme jít na to, každopádně chci ještě předeslat to, že zkusím tu hru vyhrát jednou takovou jakoby taktikou a uvidíme, jestli se to povede. Ovšem musím stoupnout na dvě takové jakoby políčka, který pak musím jakoby v další fázi jakoby koupit a postavit tam domy a pak udělat v podstatě takové jakoby, takovou jakoby past na toho dalšího hráče. A ještě vám tady dneska musím říct, že ten další hráč dneska bude počítač. Bude to umělá inteligence, takže nechám i počítač, aby si vybral svůj token v podstatě, nebo jak se tomu říká, tu svoji figurku, ze kterou bude hrát pochopitelně. A budu hrát dneska proti počítači, což je docela masakr, protože jak víte, tak počítač si propočítává různé možnosti a tak dále. Sleduje to, na který políčka já jakoby nejčastěji stoupám, což já nedokážu úplně odhadnout, protože jestli tu hru hraju více jak třeba hodinu, tak já už vůbec nevím a nedokážu jakoby sledovat, kam ten můj protihráč jakoby na který políčka jakoby stoupal, nedokážu si to prostě v hlavě vůbec promítnout, takže to ani nesleduju, jo, je to zbytečný sledovat, protože já bych si to ani nezapamatoval. Což samozřejmě počítač tohleto všecko umí, to znamená, že uvidíme, jak to dneska bude vypadat, ale prostě mám v plánu vyhrát tuhletu partii v Monopolech Plus proti počítači s jednou takovou zajímavou taktikou, kterou jsem vypozoroval právě u toho protihráče, kterým byla umělá inteligence, kterým byla vlastně počítač. A vypozoroval jsem u něj jednu takovou jakoby taktiku. Není to nic, co by jakoby jste nemohli províst taky. No a ještě ke všemu vlastně nejenom, že ji můžete províst taky, ale je to docela dobrá taktika. Jenom tady předešlu, že tou taktikou, abyste to jakoby trochu pochopili a abych to trochu nastínil, nebojte se, nebudu mluvit moc dlouho, nicméně tou taktikou je koupit určitý místa, následně na to některé prostě místa, které nejsou zas tak moc frekventované, tak samozřejmě dát do hypotéky, no a následně na to čekat, až mi na určitý políčka ten počítač vstoupí. Ale já si to samozřejmě nedokážu propočítat, nevím, kam on bude stoupat, ani to nedokážu odhadnout, na který políčka se jakoby statisticky nejvíc stoupá, jo, nedokážu to odhadnout, takže tohle pro mě bude daleko těžší a samozřejmě neprobádaný svět. Nicméně, chci použít taktiku toho třeba získání víc peněz z hypoték a vložení těchto následných peněz, který získám z hypoték, vlastně, tak je chci vložit právě do nových míst, který vlastně budu jakoby kupovat a místa, o kterých si budu myslet, že by mi tam na ně mohl stoupat ten počítač, tak jakoby tam postavit baráky a vlastně maximalizovat vlastně ten zisk, až na ty políčka vstoupí. Který to budou políčka, to nevím ještě přesně, ale zkusím použít tuhle taktiku a ta by mi snad tuhleta taktika měla zajistit výhru. No, hele, už mluvím skoro 10 minut, takže já si myslím, že v tuhle chvíli se přepneme do herního módu, což je tento, no a pustíme si tu hru Monopoly Plus a uvidíme, jak to, já to ještě trošku dám nahlas, abyste to slyšeli a abych to slyšel i já. No doufám, že ten zvuk bude dobrý, uvidíme. Každopádně jde o to, že já si teď pustím teda ty Monopoly Plus, no a půjdeme na to a fakt netuším, jak dlouhý to bude, jo, takže jdeme na to. Tak, jdeme na to.
Já doufám, že vám vyhovuje zvuk, já si tady zadám angličtinu. Pochopitelně. Tak, enter. Play Monopoly, Local Mode, sam tuhle tu hru jsem hrál minule, takže tuhle ne, zvolíme si to, tam to je nedohraná hra, tady to je Living Board, klasický pravidla dáme, no a tady už si teda zvolíme nějakýho tokena. Tak, já si zvolím většinou autíčko, no a teď zkusím, teď zkusím dát tu umělou inteligenci, tak ještě další, jo tak, a teď už můžeme začít hrát, tak jdeme na to. Já doufám, že máte dobrý zvuk, že to dobře slyšíte. Já to malinko ještě zesílím, abyste to... It's your turn. Tak, tohle je moje, takže jdeme na to. Kdo bude mít větší samozřejmě číslo, tak začíná. Tak nějak to je. 4. Let's play. Jo, on si vybral tu kočku. Tommy, kokot. Tak to mi vole, dneska tě rozpráskám, podle mě. Uvidíme, já doufám, že jo. Já se tady kasám, ale uvidíme. Tak, to je takový intro. Tak. Jdeme na to. Tak to mi kočičku máš, tak jedem na to. Já to budu komentovat spíš tak jenom tak trošku, nebudu to zase tolik. Ono to zase není potřeba tolik komentovat. Ty vole, zaplatit je každý player 50. Mně 50, super, díky. Tak. Co tam bude? 7. Jo, to je cajk. To je mezi těma modrýma. Taky na té kočce. Tyjo, taky karta. No tak to jsem zvědavej. Ty vole, pace to jo, hned na začátku. No do prdele. Tak jdeme na to, no. Tommy, dělej, ať už je to za náma, vole. Já chci vyhrát dneska. 7. Ty byl. 7. To víš, že to koupí, on to vždycky kupuje. To vím, on to vždycky koupí. Jo, takže to, takže jedno, tak já vsadím 10. Proč to dal do aukce, tyjo? No to je jedno. Jo. Tak aby ne. Tady si vždycky musíte dávat pozor, abyste třeba dali na začátku tu částku, co on, a pak když on dá třeba jedničku, tak vyjdete třeba zase znovu 10. Jo? A vyhrajete to. A vyhrajete to o pár korun. O pár peněz. Tak, kostka jede na to. 5. Teď za rohem. Ty vole, kolem vězení, úplně se mi rozploukl srdce. Jo, jasný, kupuju. Ukaž mi to budovu hezky, pěkně. Electric Company. Tyhle, tak to vypadá jak MSIčko skoro. Shake the dice. Jo. Ať vidíme, co pro tebe budoucnost připravila. Nebo drží v ruce. 5. A on to koupí, on vždycky všecko kupuje. Tak, teď hraju já. Tak. 5. Tyjo, tak co? Hele, super! Počkej, ale nevím, jestli dostanu 2 kila. Ale jdu do vězení. A jo. Au!
To nedostanu 2 kila, do prdele. Tak. Ona se chvilku vznáší a pak do mě skáče. Trubka. A taky běž do vězení. Yes! Pojď tam se mnou, pojď, pojď, vole. Budeš mi víš co? Víšte co? Víte co mi bude? Kočička, víš co? Autíčku. Tak, jdeme na to. Boom. 8. Tak nic. Nevadí, v klidu, v klidu. Ale já jsem rád, že jsem ve vězení, nemůžu stoupat na některé věci, které to, ale my jsme se brali na začátku, takže... Takže teď bych měl jakoby spíš kupovat, no. Ono se platí být třeba od půlky hry ve vězení třeba, co nejčastěji. Tak, kočička, nějaký poklad, tak pojď, uvidíš. Ty vole, receive 100, no dobře, no, pecka, no. 13. Jdeme na to. Ty vole, 8. Jak já to dělám, ty vole. Jdeme na to. Respektive on. Dělej to mi, kurva. 7. Je za rohem, kámo. Kámo, to je za rohem. To koupí, to je jasný. No jistě. Bum, no. Vždycky všecko koupí, tyba. To je kokot, já to vím. Tak pojď, pojď Tommy, pojď Tommy. Teď já, tak schválně. Už jenom jeden hození. Tak 11, tak zaplatím, no. Kurva. Tady pade. Tak jsem opadl lehčí. Ale můžu frčet. Nevadí, nevadí, nevadí. No to koupím, ty vole, on má tu druhý. No jasný, bye. Ukaž mi tu budovu. Jo. Pěkně, pěkně. Let's roll the dice. Vidíte, jak ona se vždycky na chvilku vznáší a pak teprve běží. Oxford, jo? Oxford Street. Oxfordskou ulici byste si měli dostat do Oxfordu, ale tady tou ulici asi úplně do prdele. Tak, jdeme na to. Roll the dice. Oh. Tak co? Jdeme na to. Jo, 7. No, co to je? Jo, whatever, no, tak to kupuju, to je jasný. Pojď mi, pojď mi. Stoupare, jasný. To není tak hrozný. Tak, jdeme na to. Tak pojď, Tommy. Pojď mi, pojď mi. Pojď mi, víte co, pojď mi. 8. Na goučko. Hele, já vám prozradím moji taktiku, jo. Moje taktika je koupit hlavně ty modrý, jo. Protože tam jsou potom šílené částky, no nic. Kolik mi padne? Oh. 9. Tak pojď mi. Čus. Okay, go to jail. Yes, mám první modrou do prdele. Yes. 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 Víte co? On hlavně, i kdyby měl tu druhou, tak prostě má smůlu. Už nekoupí obě a já to, jakoby, čistě teoreticky bych to nemusel prohrát. Tohle je první klíč k tomu, abyste to vyhráli. Mít aspoň jednu tu modrou. Protože on pak nemůže prostě narvat ty částky úplně na maximum.
A vy na to jednoho dne vstoupíte, že jo? A vy vlastně můžete koupit ty baráky, až když máte vlastně všechny barvy, což u té modrý je ta, je, jsou jenom dvě. Jo, takže on to chce se mnou měnit, tak ukáž, ukáž. To, co chceš vyměnit? Tady to, jo? No, tak proč ne, jako? Jo, klidně. Já jdu do toho. Jdem. Nebo ne? Ale jo, jdeme. Jdeme do toho. Jdeme do toho. No, já jsem z toho neměl nic moc navíc teda, ale jak extra teda. Jenom vlastně... Tak, teď. Hod kostkou. Za chvilku budu mít 2 kila navíc. 9. Jdeme na to. Pecké. Pecké, které vždycky oslavuju, když projíždí tím cílem. Teda, startem. Jo, dejte mi to. Jdeme na to. To je první ta taktik, jo? Že vlastně vy na cokoliv, co vstoupíte, byste čistě teoreticky měli koupit. Jo? I kdybyste měli jenom jedno z té barvy, tak on už nedá dokupy vlastně celý komplet. A nemůže se tam postavit baráky a tudíž vás nemůže prostě tak strašně vysát z těch peněz, když na to vstoupíte, jo? Na to jeho. Tak, jdeme na to dál. Kostičky. A jdeme. 7. A pak aspoň, pak to samý, no, mít aspoň jednu tu modrou. Protože ty jsou nejvíc. Jo, jasný, kupuju. Zatím na to mám, tak proč ne? Hele, color set, paráda. Jo, že bych si postavil baráček, tak jo, asi, možná. Jo, jasný, jdu do toho. Tady taky. Já vždycky hodím celou sadu baráčku, to na to mám. Paráda, jdem na to. Oni vždycky oslavují ten double, ty vole, jak kdyby to byl nějaký zázrak, ne? Přitom kolikrát vás po tomhletom stejném číslu vás čeká takový průser. Ještě to mi jednou, tak jdem. To mi. Tommy, Tommy, jdem na to. To říkáš vždycky, ale ty vole, a když on nemá všechny ty barvy, tak je v prdeli, ne? Jdeme na to, jdeme dál. Kolik? 6 a něco? 6? 12! Double! No teď úplně oslavuje, jo? Ale já klidně, vole, po těch 12, vole, když udělám těch 12, můžu najít nějaký pole, který mě absolutně může zrujnovat, jo? Třeba ke konci hry. Ale tohle je dobrý, to koupím. Tohle mám rád. Jasný. PlayStation. Jdeme dál, play again. Ještě jednou kostky. Sedm. Jedeme. Ty vole, no, ať to říkám. Ty vole, tak co teďko? No, tak sejmu tady ty baráky, no. Aspoň jeden. Aspoň jeden. No a zaplatím, no. Já to tam zase potom doplním. Ale teď mohl bych, no, tady to dáme pryč a tady to dáme taky pryč. Já to nemám rád, když to není jako, jako v té řadě všechny ty baráčky, jo. Já musím mít vždycky třeba na každém jeden, na každém dva, nebo na každém nic, ale prostě musím to takhle mít. A ono se mi to hodí, mám jenom 139, takže víte co.
Jo, přesně tak. Když bych dostal tu druhou modrou, tak on je v pasti tej na ty tři políčka. Jdeme. 3. Tak to za železnice, tu kupuju, ty vole, to koupím. No jasný, Liverpool dokonce, to musím koupit. No Liverpool Street, no jasný. Tak, já na to nemám, jo, do prdele, no tak 10, 100. Ty vole, to nedám, že jo? No, to nemám. To je prdeli, no. No, nevadí, no. Tak jsem přišel o Liverpoolskou stanici. Let's roll the dice. Tak to mi jeď, vole. Už mě začínáš srát. Už si mě zase nasral, ty vole. A to jsme se odmah začali, ty vole. To víš, že ho koupí, on je kokot. Počkej. Tak jo, tak dáváme 10. No vidíte, 10. Já tady nemůžu moc jako přidávat. Ale vyhrál jsem to. Protože jsem dal víc těch desítek. No, něco tady postavím. Třeba obří, vole, akvárium. Ty už mám jenom 69, jo. To nevím, jestli nebylo hloupost to koupit, no nic, no. Pět. No, 2 kila domů. Pojď mi. To jsou nejbezpečnější políčka. Start, vězení, parking a ještě něco tam je. Ty rohové políčka jsou jako nejlepší, no. Tam máte pohodu. Tak, kolik? 10. Jo, tam jsou možná 2 parkingy. Jeden na druhý. A pak vězení a start. Good roll, vole. Jako k čemu? Je to úplně jedno, jestli má... No takhle. Není, no. Když máte double, tak můžete hrát znovu. No jenže po třetím double jdete do vězení, jo? Takže to není jaký úplně... No to kům. Aukce, ty vole, tak co? Tak kolik? Máme 10. Zase 10. Ty jo. Tak to bych měl na 100. Můžu na 100, dáme 100. No jo. Musíte dávat pozor. Na tohle musíte dávat pozor, protože on tam může hodit třeba 100 a vy si to nevšimnete. Ale on to chce se mu měnit, tak pojď. A co chceš měnit, volat, kokot? Tuhle tu Bow Street, jo. Ale tak proč ne, jako vole, víš co? Ještě přidává prachy, jdem do toho. Teď jsem nařadil, ne, ještě jednou Tommy, do prdele, Tommy kurva. Jo, ty jsi měl double, ty vole. 5, za rohem. To je tvůj strength, no. Ten je v Liverpoolu. Strength, to je nákupní centrum. Tak. Šest. Jako pěst. Ty vole. Tohle je blbý políčko, vole. No tak zaplatím, no. Ale 14 není tak moc, to je pohodička. Ty vole, no jo, ale já mám teď už jenom 22, no prdele. Občas se dívejte na to, co máte, no, ty jo. Kolik máte, protože někdy i 14 je dost.
8. Tak pojďte, grázle. Ty vole, tak kolik? 10 dáme, ne? No, jasný. A zase 10, já... Ty jo, a 100 nemám. No tak vidro, prostě. Tak to vzdávám. Já nemám... Já mám vlastně jenom 22, ty vole. Já můžu dát jednu 10 a konec. Ty vole. No do prdele. Nevadí, v klidu, hele, v klidu. V klidu, pořád není nic ztraceno. Jedem dál. Your turn starts now. Tak. Devět. Huh. What future holds for you? Tak pojď. Ha, to je moje. Díky. And turn. Tak pojď to mi, ty vole, kočko jedna. Ale to je dobrý, ne? Jmenuje se Tommy a má kočku. Jakože kočku jako Tokena. Že ta kočka se jmenuje Tommy. Jako Tom a Jerry. A Tom byl ten kocou. Luxus. To je moje. No, dej mi. Pade. Pojď, vole, don't give up, bracho. Jdeme na to. Seven. Kurva. Jdeme na to. Ty vole, to je zelená, to je zase jeho. Ty vole, ty zelený, no a ty žlutý jsou na píču. Ty vole, no, 26, ty vole. And turn, vole. No, už mám jenom 46, ty vole. Hlavně tam nestoupit na to, no, může tam stoupnout na to druhý modrý, no, ale... Jako... Docela bych to chtěl já, no, ale s těmhle penězma zatím teda určitě ne, vole. Taky se může stát, že když... Taky se může stát, že když koupíte obě dvě ty modrý a narvete to úplně na věnic a budete mít hypotéku. Tak se taky může stát, že on na to nestoupne, jo? Třeba 10 kol klidně. Ale to statisticky úplně není možný, podle mě. Ty vole, skoro! Ty vole, a 100 do píči, no to mě poser. Ty vole. Nevím, že bych něco zastavil, vole. Kurva, co? Jo, tohle no. No. Já to pak zase to, vole, obnovím, seru na to. To není důležitá ta, vole. To není důležitý pole. Tak pojď mi, pojď, kocoure. Tommy, vole. Bejval to Tom a teď je to najednou Tommy, vole, piča. No pojď. Ty vole. On všecko popí, ale to já taky, vole, víš co. Já taky všecko je to taková trošku taktika, no. Tak pojď mi. 6 a něco. A 4, 10. Modrá, tu ne, tak tu kupuju. Kolik mám? Jo, tu můžu. A on koupil tu vedle tu modrou. Luxus. Takže další se mu vyfouk. Další barvnou řadu se mu vyfouk. Jo, teď obnovím tu, ne, možná. Tu hypotéku, jo. Bum. Já to říkal, že to obnovím. Takže v tuhle chvíli nemám nic v hypotéce, jo? Tak, ale musím mít barevnou řadu. Tu mám nějakou, ale tam to je blbá. Já bych chtěl tu modrou. Ta modrá, ta ultramarínka. Ta je nejlepší, úplně ta poslední. Poslední, jakoby tři políčka, tam jsou vlastně... Modrá, pak je ten... Pak je ta Paytax, 100, a pak je ta další modrá. Tak ty dvě modrý. Tak.
Šup tam s tím, vole. Jedna a ještě něco, vole. Pět? Jo. Šestka. Ty vole. Tohle je moje pohoda. To je dobrý pole, já na to stoupám a vlastním to, to je super. Tak to mi vole. To je moje vole. Jo, to je dobrý pole, na který svon stoupá vole. A zase pane, pojď mi. Pojď. Hezky do kapsy, no už mám 88. To kdybych měl co hypotéce, tak je to akorát kostka. Jedem na to. Seven. Seven heaven. Ty vole. No jo no, tohle je blbý pole pro mě, no. No ale 18 není tak moc. Tak to mi, hoď si tam ty vole. Pro ně budeš vždycky Tom, vole, ten kocor, co honil tu myš Jerryho, vole. A já měl Jerryho rád, kurva. Další pade. Ty vole, to je přesně na té půlce, vole, a ona to chodí furt. Ty vole, to mě poser. Abych s ním něco vychangeovat. Nic, kostka, jdem dál zatím. Tak. Pojď mi, 6 a něco. A 3, 9. Jezení. A to nevadí. Nevadí, to vězení jako... Oni z toho dělají, vole, zase koblihu, ale prostě... Ona mě to není tak hrozný, to vězení. Víte co, nikdo, no to je jedno, nebudem to rozvádět. Tohle není klasický vězení, no klasicky mi to bylo horší. Tady to je taký herní, to je pohoda. Pět, vole. A goučko, já už myslel, že mají kouk na tu modrou, kurva. To bych jsem se posral, tak teď jsem na řadě já, ne? Nebo ještě ne, o já? Ty vole, roll 3, jo, aha, tak zkusíme. Ty vole, 3 a 2, jak já to dělám, ty vole, smůla asi, no. Tak pojď to mi, kurva. 4. To nevím, čí to je. Ničí. Ty vole, to je incoming tax, to je to vole, outcoming tax vole, do prdele. To bych na to nechtěl stopnout, to je 2 kila dolů ty vole. Tak, zkusíme další, jdem. No, tohle se úplně nepovedlo, kolik 2-4. No jak říkám, jak já to dělám, nic, pohoda, dokud jsem ve vězení, tak mi se hrozí vole. Určitě ne prohra. No, taky nemáš nějaký extra čísla, vole. Ty vole, to je tvoje. No, si nemyslím, že by to chtěl, vole. Tak. Poslední. Roll. 4. Tak teda piču, tak musím zaplatit. Do prdele. Pej, no. Ty vole, už jenom 70. Ale to mi má 88. O, jsem na svým, ready. Ne, nechci nic upgradeovat zatím, vole. Mám 70, vole, za co bych to asi upgradeoval, vole. Za tvojí babičku, vole, nebo co. Oh, I love this part of town, vole. Já mám radši tu bojí stranu města. Haha, dvacku, pojď mi, není to pane, ale je to dvacka aspoň. Ale každá dvacka dobrá, rozumíš, vole. Jdeme na to. Lololololo. 90, no. 10. Jo. To ono se to ukazuje vlastně i tak... No jo, ono se to ukazuje i na tom, tak to je dobrý. Ty vole, macku, no, tak...
tak jsem mu ji zase vrátil, no. Víte co, nula od nuly pojde. Tommy, hraj, vole. Teď má Tommy na hypotéku. Na 88. Sedmička. No, parking. Tak. Jedna a něco, nevím co. A tři, čtyři. To je moje, pohoda. To jsou odebory, ale jo. Aspoň čeknu zaměstnance. Kokoti. Ne, nechci, kokot. Tommy, jedem dál. Ty vole, nějaké malatej, vole, vždycky se položí, vole. Tak takovouhle koskou, když jste dostali do hlavy, tak se asi taky položíte, vole. Ty vole. Proč jsi nestoupil vedle mě, vole, na ty vodovody, vole. Nevím, za kolik by to měl, ale možná i zapade. Tak kolik? Ukáž to. Šestka. To je jeho, ne? Nevidím tam. Ne, není to jeho. No tak ty vole, to koupím, ty vole, Bond Street, vole. To je takzvaná ulice James Bonda. Ty vole, já to nemám, do prdele. 10. Ty vole, hodím tam stovku, nemám stovku, kurva. Ty vole, no nemám, no, já na ní nemám. Já na ní prostě nemám. No, to mi vole. A to mi už má jenom 18. A musím vyžímat z peněz, vole, to je ten problém. Pak to sám vzdá, vole. To je moje! Tak pojď, vole, hypotéky, pojď. Jo, jo. Taky jsem si všiml, že on když udělá hypotéku, tak on ji podle mě nevrací. A mu se to prostě asi nevyplatí. Jakoby inteligenčně. Jo, prostě, protože to je, on si vezme hypotéku a pak by ji zase musel splatit, tak se mu tak vlastně prodělá, že jo? Tak, kostku, jedem dál. Bum, bum, bum. Pojď mi. 8. Jo. Tak, ukažte. No tak vidíš, to kanavra se hodí. Ty mohl bych udělat nějaký barák, tyhle. Počkej, počkej. Ale 405 je málo, no. Deset. A zase oslova. Jo, jo, jo. Karta, pojď. Pojď kartu. Ty vole, kolik 200? No to mě posver. Ale to je moje! Takže 20 na vrch. Díky. Díky, pane. Tak teď já. Roll the dice. No, to se ještě uvidí, vole. Jestli to jeho políčko má tam 4 baráky, tak... A nemá, nemá nikde 4 baráky, nemá žádný barák nikde. On taky jde. To jsem já, to je moje pole, díky. Tyhle, no tak jo, tak počkej, tak tohle bych mohl, tohle dám taky, a to vedle dám taky, tady to, bum. Tak, no a to mi stačí, 125 je akorát, vole. Tak, no a jdeme dál. Roll the dice. Tak, šestka. To je za rohem zase. No, to si myslím taky, že mi tady nikdo neublíží. Tak. No, dámy a pánové, ty vole, už to hrajeme 3/4 hodiny, teda. Dobře, ne 3/4 hodiny, to s mýma 10-minutovýma kecama 3/4 hodiny. Takže 35 minut. Aha, 60, pojď, pojď.
Pojď mi. Tak vypadá to, že tady ty baráky, kdybych dokázal postavit, tam jich víc, a mohl by na to s tou párkrát stoupnout, tak si myslím, že to, že by to mohl udělat. Že by možná mohl zbankrotovat. Uvidíme. Ale cílem jsou ty modrý. Hlavně. Uvidíme, jak to pošlape dál. Doufám, že... Ty vole, na to nemám, no. To je přesně ono, vole. Ty vole. Ale jo, to bych mohl vyhrát. Jdeme na to. Já tam hodím 100, vole. Ale jo, to asi, to půjdu. Ne jo, do prdele. Jsem na to neměl, no. Seru na to. Tak pojď to mi. Tak mi to teda nandej, Tommy, dělej. Obejdi to a stupni na ten druhej. Ty vole, jenom za 20, vole. To asi ne, vole. Tak, ten se tady vymrůzká, no a mezi tím si pojedu já, ne, trošku. Roll the dice. Ty mi to ustřelo kolo. No to nevím, jak to dělá, vole, to jsou hadí oči. Jsou hadí oči, se tomu říká. Ty pič, jo, no, 24, kurva, tak jsem mu to zase vrátil, no ale mám play again, tak jdu ještě jednou. Jdeme na to. 3, to jsou 3 hadí oči. To je za rohem, ne? Ty vole, to je taky jeho, děláš si prdel? Ty vole. A tak aspoň mám to kilo, plus minus. Ty vole, já to snad prohrávu do prdele, to nemůžu prohrát, dneska ne, vole. Tak to je 8 hadů, tedy nekecám, 4 hadi s očima. To je moje, díky za pade, že jo? 80, yes! Dal si 24, dal by 80, takovýhle je business. Tak, ještě jednou, Tommy. Takhle je business. Dám ti 24, ty mi dáš 80, dám ti 21, ty mi dáš 160. Takhle je business, kámo. No, jsi doma, no. Teď já. Ještě jedna tvrdíha. Nechce nic upgradeovat, on je kokot. Tak, teď já. Ty vole, já potřebuji tu modrou, musím na tu modrou. Na tu poslední modrou, před startem. 9. Do prdele. To tak to bylo ale třeba bofous. Ty vole. No tak aspoň 2 kila, hele mám 6. No to bych možná mohl, tak tohle ne, rovnou. Nebo tohle. Ty vole. Tohle nemůžu. Tohle taky ne. Tohle můžu. Tohle ne. Tohle taky ne. Ty vole, já nic nemůžu, jenom tu červenou. Teda tuhle tu. Tak tuhle. Tuhle taky nemůžu, tak nic, seru na to. Až budu mít víc peněz, ty jo. Další baráky, ty vole. Já bych chtěl tu modrou, ty vole. Když dostanu tu modrou, haha, pejs to. Ne mě, no, to je škoda, ale stojí ti to prachy, ty kokot. Papa. Haha, máš 92 ocas, já 415. Tak kdo tady vyhrává teď, no? A teď mluv. Nic, koska, jdem. Tak, pojď mi. Ty vole. 5. To je moje, díky. Tak, teď hraje kočka. Congratulations.
Tak, já si tady to postavím, tak, to si postavím, bum, tady to taky. No, a to mi stačí. A jdu. Let's play. Tak. Zlužíte 2 kila. Dobře on. Škoda, že ne mě, kurva. Tak jej to mi nezdržuj to do prdele. Pět. To je zase tvoje. Ty on stoupá na ty svoje, vole. On si nevytipoval místa, na který stoupá. A ty koupil prostě. A on koupil všechno. Dá tam nebo nedá? Nedá, on je debil, vole. Tak jdeme. Ale můžu vám říct, že minule jsem hrál taky s tím kompem. Tyhle hrál jsem asi 2,5 hodiny. A on za celou tu dobu... A on za celou tu dobu si prostě nepostavil žádný barák. Takže na konci hry, kdy on to samozřejmě vyhrál, měl 4000. A úplně mu byli k hovnu. Uvidíme dneska. Dneska, vole, ti to nedám, ti říkám. Dneska ti to nedám. No, ty vole, 25, jdi do prda. Jo, receive, ty vole. Tak tam bylo fee, tyhle, tak jsem myslel, že je to poplatek, ty vole. Jakoby on, že zaplatí poplatek. A pak jsem uviděl, že to receive. Takže obdržený poplatek. No, to je tvoje, tak se, no, raduj se. Ne, ne, on neupgradeuje, ne, to on moc nedělá. Když to není potřeba, hlavně on teďko ani nemůže. Jdeme na to. Tak, pojď mi. 5, to je moje, ne? Ne, to je nějaký. Ale ty vole, tak... No tak to koupím, ne? Kolik mám? Ty vole, do prdele, já na to nemám. Kurva. No tak uvidíme. No. 1. Já tam hodím 10, jo jo jo. Taky 10, jo, a to musím vyhrát. Jdeme, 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 jdeme. Jdeme. Jo jo jo. On tam na 2x1, 3x1 a já samý 10, 4x. Jo, a teď 1, tak. To musím vyhrát. Yes! Cože? No do prdele! No jo, já měl málo peněz asi. No do prdele! Jak se mu tohle povedlo? No ale protože on už má jenom 1, jo? Takže to mi je teď trochu prdele s penězma, abych se dal říct. Koupí si rohlík a jde do prdele. A jde do prdele. Když myslí... Když myslí, že se mu to vyplatí, tohle to koupit, vole, koko. No, zaplať, vole, koko, vidíš? A teď, co budeš dělat, vole? Teď budeš muset něco zastavit, vole, hypotéka. No, koko, vole. To se ti to vyplatilo koupit, vole, zrovna co jsem to řekl, tak, vole, se ti to vyplatilo. No, teď máš o 90 víc. Tak, no pojď, vole, na co čekáš, vole, dej mi to, ne? Tak, teď jdou já, vole. Jo, co mi přinese budoucnost, vole, píču, no. 8. Co to je, vole? Fleet Street. Ty vole, na to nemám, ne? Ty vole, no. To bych zrovna potřeboval, on má červenou druhou. Kurva, tak jsem zdravej. No. Tyhle, to musím dostat, vole. Jdeme na to, vole. Bum. Yes. Yes. Tu jsem potřeboval, tu jsem potřeboval. Že bych udělal nějaký biznis s ním, jo? A já teďko nic nemám, ty vole. Ale takže bych mu nabídl nějaký jiný karty, jo? A to mu pak hraje do karet, vole. Protože já mu nabídnu ty, co on má, že jo? Nebo oni nebude mít zájem.
Protože on jak nemá dvě barvy a já mu nenabídnu třetí, tak on o ně nemá zájem. Ty vole, hlavně ne hlavně ne šest. Dobrý, devět, to je za rohem. Pohoda. Já nechci, aby mi vyfoknul tu druhou modrou. Ještě není. Do teďka. Ty vole, resík 50. Ten má takový štěstí dneska, kurva. Ještě není někdo dneska nestoup na tu poslední modrou. Tak jsem zvědavej. Jdeme na to. Sedm. Vězení, no, zaplať pánbu. Zaplať pánbu, v tuhle chvíli mám jenom 15, takže ono by to pro mě znamenalo akorát výdaje, kdybych šel do světa. S 15, vole, prachama. Tak, pojďme. To mi vole. Klidně mě by mohl jít navštívit, protože z rohu on to prošel skrz, vole. To je kokot. Teda aspoň já jsem to takhle viděl. No, ale to je tvoje, vole. Ať má 3 kila, on to nebude manažovat, vole. No, to říkám. Tak, schválně. Druhý pokus. Pojď mi. Ty pičo, kam až to odletělo, vole. 3 a něco. Jo, 5. No tak nic. End. Ty vole, to je dlouhý docela už. Už mě to přestává trošku bavit. Ale jdu prostě do toho, kdyby to dělal trvat 6 hodin, vole, tak to chci prostě vyhrát. Ale jo, to je tvoje. Ty vole, jak on vždycky stoupne. Já si myslím, že on trochu podvádí, podle mě. Ne, že by to, ale prostě hodí si kostkou tak, jak potřebuje. No tak, poslední hod. Uka? Yes! Jak já tohle dělám, ty vole? Bum, pojď mi. 8. Nemusel jsem platit, ty vole, to bych musel něco zase modžidžovat, vole. Zase do hypotéky by to šlo. Ty vole, to nemá, aukce, vole. Kurva. No, to nemám. Dám první 10 a jsem v piči, ale dám po jedničce, no, to je blbost, že jo. A to je mocas, kdyby dal 10, tak to má daleko levnější. No, má celou žlutou, no. Má celou žlutou. Tak ještě jednou, vole. Tak pojď mi. Ha, ha, ha. Ale ono to není tak strašný. Bum. Yes. Asi zakatrem ty kokos. No tak už. On to vždycky nechce pustit. Jdeme na to. Pět. To je moje, pohoda. Tak. Pojď mi. Let's play. Devět. No. Tak pojď to mi. Ty vole, on mi na to nestoupne, no. Ty vole. Jich potřeba ty modrý, kurva. Ty vole, jich třeba ty modrý. Tu druhou modrou, tu jednu mám už, no. Ha. Ty tu.
Ty vole, vždycky gratuluje k dublu, ale to ještě nic neznamená, vole. No, podívej se třeba teď, vole. Musím gratulovat k čemu, že jsem koko? No, vole. Piči, něco budu muset borgeageovat. Jo, tohle baráky dám dolů, no. Kurva. Tenhle. No, asi i tenhle, ten druhý taky asi. No, ten druhý taky, no. No, ale mě to nepustí asi, teď jiný bude. Tak. Ještě jednou. Sedm jenom. Do prdele. Tam byla ta kočka, ne? To jsem nic neplatil. Platil jsem něco. No, to je tvoje, no. Ale ne, to je poprvé, co manageoval. No, ještě vedle. To nedá už. Tady dá, co dobře on. No, a už nemá nic, takže nic už. Let's play. Jdem na to. Šestka. No, good roll, no, ale to ještě se zemrá. Jo, na goučko, to je v pohodě. Ghost Space, jo? Tyva, já bych potřeboval tuhle tu druhou modrou, tyjo. Tak tady dám další teda, no. Abych to srovnal. Dobrý, jdeme dál. To je nějaká taxa, ne? No ty vole. Ty vole, to je ta dvoukilová, do prdele. No tak to sundám zase ten barák, no tady ten, ty vole. Bože můj. Tenhle teda taky. Ty vole. No nic, no, jdeme dál. Nebudem brečet nad... Nebudem brečet nad rozlitým mlíkem, kurva. Devět. Pojď mi. Ty vole, kolik 200. To máš vždycky, vole, takovýhle zvláštky, vole. Kolik 200, receive 25. Furt něco. Nic hraju. Šest. To je za rohem, ne? Není ještě. To je kolem vězení, no. To je u vězení. A jenom na návštěvě. Just visiting. Jenom na návštěvě. Your turn starts now. Hlavně nevím, koho tam navštěvuju, jo, protože vole tam nikdo není. Ani tak druhá kočka, vole. Teda ani ta kočka, vole. A proti hráče bych v životě nenavštívil, to je koko. No, on to koupí, no, to je jasný. No, jistě, vole. Ale já bych to taky koupil, to je jasný, vole. No pojď mi. Deset. Desítka. No tohle je bezpečný místo, určitě. Bezpečný bod. Tak to mi hraj, vole. Nezdržuj to, kurva, už to hrajeme přes hodinu, i s mýma kecama.
Nebo spíš 55 minut to hrajeme teďko, no, před 10 minut jsem kecal. Yes, vole. Kolik, vole, toto, tam bylo 200, nebo kolik mi má dát? 2 kila, ne? 150. Aspoň něco, vole, se hodí, vole. Ale on tam moc často nestoupá, potřebuji ty modrý, vole, píči. Tak pojď mi. Nedělej, vole, nedělej. 2, 5. To je moje. Caj. Ale za co, vole, za 193, jo? To je, kdyby si šel do hospody s 5 korunama, vole. No, to je tvoje, to je tvoje ulice, vole, Bow Street, musíš se mi poklonit. Bow je v podstatě oblouk, to znamená poklona. Jdem na to, lololo. Tak, 5, porazilo mi to auto, vole. Ty vole, jail, no, zaplať pánbu, vole. A zaplať pánbu, vole, drž hubu. Já si myslím, že je to cajk, v tuhle chvíli je to cajk. Cajk, vole. It's your turn. Haha, no ale to je 8, no ty vole, jenom 18. Tak jsem se radoval trochu předčasně, ty vole. No já nemám všechny červený, no, jednu z nich mám volat, vole. Tak. Co tak? Jak já to dělám, zase píča. 3. No, tak tohle dám a tohle hodím nahoru. Mám 11, ty vole, to není moc. Nevadí, jsem ve vězení, cajk. Pojď mi, Tommy. Jo, to je pade, ne? Jo, je to pade. Díky, tak, díky. Budu mít aspoň nějaký prachy, až vylezu z lochu. Ty vole. Jdeme na to. 5, tak nic, nevadí, v klidu, já jsem ready. No, to moc nedostačil, kámo. 3, no, tak to je taky hovno. To je za rohem jenom. Vole, kvůli mňouká, vole, co mu vadí, vole. To kupuje, to je borsa, jo. No, jasný. Jo, on nemá auto v cash, jo. Tak pojď. Učině, kdo to vyhrál, on nebo já? Jo, já, vole. A už mám jenom 11 zase, do prdele. To jsou ty neplánované akce, no. Aukce. To jsou ty neplánované aukce. No, a teď na to nemám. Do prdele. Hlavně nesmím brát omylem bankrupt. Což je bankrupt. Jo. To si klidně vem, vole. No jo no, a jdeme. A zase mám 11, vole, takže píčo. Takže mi to nepomohlo, ty jeho prachy. A free parking, pohoda. No, tam budu přemýšlet o tom, jak pojedu dál, no. Ale když mi padne nějaký jiný číslo, tak jsem zase v prdele, že jo? Nemůžu přemýšlet, co dál, vole. Když mi padne, vole, jiný číslo, než potřebuju. To je moje. Tak kolik? 35, hele, taky dobrý, vole. Cel, když mám 11, tak 35 dobrých, ne, ty vole. 35 dobrých. Pojď mi. Let's play. Oh,
Oh, 5. To je moje, ne? Už to vidím dálce 5, jo, to je moje. Tak to je caj. To je to nádraží, co jsem koupil, to je pohoda. Tady pořád není sloupám, tyjo, paráda. No, nevím. Myslím, že ne, za 46, kokos. Ty hlavně ty má hadí oči. Hlavně ne dvojka. Oh, tak to bylo těsný, kurva, 3. To bylo tak těsný. Ty, kdyby to získal, tak jsem trošku bajzlu, vole. S mým plánem. No, oslavuj, vole. Potřebuju modrou, vole. Potřebuju tu druhou modrou, kámo. Splň mi to přání, vole. 11. Ne, to je 10. Tyve, tak to jsem zjel... Ty vole. Kde to je, vole, kde to je? Tady. Ty vole. No. No, to by na to nedošák, to je sasný. Ale potřebuji tu modrou, tak teď asi 4, nebo... Já nevím, kde stojím. 1, 2, 3, 4 potřebuju. Potřebuji hodit 4. 2 dvojky. Nebo 3, 1. To potřebuji hodit, ty vole. Abych si hodil tu modrou, ty vole. Aspoň bych si zarezervoval. Tady jsi zdal baráky, jo, ty kokot, ty vole. Hej, ten už to má obšancovaný, kámo. Čtyři, prosím, čtyřku. Do prdele, 8. No, ještě tady ten kokot, ty vole, čtyři tady, to si ven, vole, já nepotřebuji. Já bych sem hodil baráky, ale to blbost, tam na to nemám. Jo, tady ten mám Morgage, tak to zase pustím do toho, do Etheru. No, to já, to už nemám, vole. A to možná ten hnědej bych mohl, ale... No, anebo se na... No, ten hnědej, jo. Ten hnědej bych mohl, ale nevím. Mám málo peněz ještě. Home sweet home. Ty vole, tak když to má půlku bordu, vole, tak vole, to je jasný, že stoupá na své pole, ne? It's your turn. Oh. Dámy a pánové, už mě to přestává malinko bavit, vole. Asi ho pošlu do prdele, za chlup. Tak to je naštěstí moje. Tak to uvědí a stoupí mi aspoň ty baráky, vole, ať mám nějaký prachy, aspoň 2 kila, vole. Si, vole. No, to je tvoje. Jak říkám, když má půlku bordu, tak pořád stupuje na své pole, to je jasný, vole. Nic, teď jdu já, ne? No jasný. Tak pojď mi. Sedm. O, oh, zaplať pánku, vole. To se vždycky bodlím, ty vole, abych já nikam nevěl, ty vole. Do příkopů, vole. Haha, stovku, to mi vole. Škoda, že ne mě, vole. Prej, dlužíš stovku. Tak, teď já zase. Jdeme na to.
No, to se ještě uvidí, kámo, to se ještě uvidí. Jo, aukce. Díky. Pojď mi. No, vidíte. Další vyfouklej. Let's play. Lululul. Tak pojď mi. A desítka. No, se ještě uvidí, co tam je. Díky! Jo, kupuju to. Posadí vždycky, vole, už jenom kvůli hypotéce. Tak. To je ty krokot. Šestka. Tak schválně. To chci já, dělej, to chci já. Kdo to vyhrál? Jo! Yes! Tak to je pecka. No a teď, vole, by to chtělo hypotéčky, vole. Jdeme, ještě roll the dice. A pak zkusíme hypotéky, vole. Jdeme, zkusíme hypotéky a narvem to na plech. Tak pojď mi. 8. To je moje, takže pohodička. Tak, teď. Tak, přesně tak. Tady to sundáme, ty baráky sundáme. Mordžičneme to. Tak, sundáme to hezky. Dáme tam na to hypotéky, vole. Necháme akorát ty train stationy a ty vodárny a tady ty píčoviny, ale jinak všechny ulice sundáme na hypotéky. Všechny ulice sundáme na hypotéky. Tak jdeme na to. Hypotéka, bum. Ty vole. Ah. Tak pojď. Pojď. Tohle taky, tak, přesně tak, tohle nedrát, tohle. Tohle necháme samozřejmě a teď. Hypotéka taky, tak, šup. Tohle taky dáme, yes. Jo, a tohle už je asi všechno, jo, to už je všechno. Jo, tak tady dáme 200, bum. Kdybychom sundali i ty nádraží. Zatím asi ne. Tak. Vypadá to, že je to všechno ty ulice, že jsem to všechno hodil na ty hypotéky, tak tady můžeme stavět. Tak, tohle postavíme. Pak tohle. Tady taky znova druhý barák. Tady třetí. A další už nemáme. Tak možná sundáme i tohleto. Jo, sundáme to. Sundáme úplně všechno. Úplně všechno sundáme na hypotéky. Sundáme všechno na hypotéky. Celý majetek na hypotéky, nechám jenom ty modrý, vole. A normálně tam postavíme to všecko na baráky. Všechny peníze do toho vložíme. Všechno. Tak, tady další dáme třetí barák. Dáme tady další, vole. Tady jenom 200, tak to dáme asi na ten. Tak, takhle by to zatím mohlo stačit. Protože máme jenom to. Yeah.
nebudu mít na jednom 3 a na druhém 4, on pak vstoupí na ten druhý, kde jsou jenom 3 a já si budu trhat vlasy. Tak, jdeme na to. Až projdu cílem, tak tam postavím čtvrtý, na oba. Tak. Ježišmarja. Do prdele. To já doufám, že to vyjde, jo. Už se na to těším. Ty vole. Tak co tady ještě? To je všechno. Tady jsou 3 a tady jsou taky 3. No, možná bychom... Tady ještě. Aha, ještě tady. No tak to tam dáme čtvrté, ne? To jo, nemáme. Já potřebuji 200 na každý, takže mě chybí 2. No nevadí, nevadí. Tak tady dáme čtvrtý. Tady zatím nedáme žádnej, no. Takže najednou jsou 4, najednou 3. Udělal jsem to, protože mi chybí prostě 2. Tak prostě počkám, až mi prostě... Až dostanu 2 mince, nebo 2 peníze a normálně to tam postavím, ten čtvrtý. A on než tam dojde, tak uvidíme, vole. Zkusíme to udělat, než on tam dojde, no, uvidíme. Tak. It's your turn. Tak. 9. Jo, tak tady jsem v bezpečí. No jo, ale já potřebuji projít tím cílem, abych tam postavil další barák. Go to jail, kurva. No nevadí, nevadí, v klidu. Ne, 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 jako v pohodě. Ale já si myslím, že i s těma 3 nebo 4 barákama klidně mi může vstoupit na ty 4. Tak pojď. Pojď to mi. Ty, on to mé přejde, já se posedu. A jako může se stát, že můžu čekat třeba 4 nebo 6 nebo 8 kol, než na to stoupne, že jo? Doteďka vlastně... Za celou hodinu, co tady hrajeme, v podstatě na to stoupnul jednou, jo? Takže může to klidně ještě trvat. Tak, roll. Zase nic. Jak já to dělám? Jak já to dělám, že se vymykám statistikám o tom, že bych už měl dávno mít 6 a pořád mám smůlu? Jak já to dělám? Ty vole, tak co tady, ty vole? Nemám nic, no, nemám. Kurva, všecko je zapikalý. Let's roll the dice. Musím fakt počkat, no. Címa, musím fakt počkat. No, už hrajeme hodinu 10 minut, nebo hodinu, skoro hodinu a čtvrt hrajeme. Protože 10 minut z toho byly moje keci. Ne, nedá. Má málo peněz. No, tak zkusíme další pokus. Roll the dice. Pojď mi. 11. Tak nic. Díky. Enter. Let's play. Tyjo, už mě to nebaví moc. ale já to nechci prostě prohrát. Prostě se vším všude jdu do toho, vole. 3. A to je on, no to nejsem já. No, nic si neudělal, vole. Má tam hypotéku, vole. Tak, poslední pokus, ne? No já si... OK, jdeme na to. Ty vole, zase nic. No nic, no, tak zaplatíme pade a jedem dál, nedá se nic dělat. Až projdu cílem, budu mít 2 kila, takže pohoda. Hodím tam čtvrtý barák a pak budem čekat. Do prdele, ještě tohle. No kurva.
No nevadí, jak říkám, projdu cílem 2 kila, hodím čtvrtý barák a budem čekat. Ty vole. Ty vole, kdyby hodil pětku, ten koko. On se tomu vyhnul. Má kartu, no. Ty vole, ještě dostal 2 kila, no tak to mě pojeb. To mě pojeb. Ty vole, dobře on. To dostal prachy, no. Ne, hypotéky ne, on se mu to nevyplatí prostě. Ono se mu ty hypotéky prostě nevyplatí, takže on je prostě nedává zpátky. On je prostě zahypotékuje a má prachy. A jde dál prostě. To já dám hypotéku, pak ji zase vyplatím. Hypotéku vyplatím. A takhle přicházím o peníze, no. No jo, ale je to taková... No, to je tvoje, no, já to. Ne, nebude to upgradeovat, teď už... No. Jako mohl by, ale... Tak, pojď mi. Trojka. Ne. Ty vole. Já nechci moc zaplatit, ty vole, pak na to nebudu mít. Pojď mi, to mi dělej, vole. To mi dělej. Ty vole, co furt to ještě kávle? Co furt mňouká, vole, ta pička, vole? To je moje. O, tak ty, o, jo, ty vole, já tam mám hypotéku, o, do prdele. O, tak kolik bych dostal, 18, vole. Nic, jedem. O, potřebuji projít cílem. 7. Kurva. Fuh, to je moje. Oh. No, já určitě teda. To spíš on, ne? On má 4 kila, on může, vole. Hodí na něco kilo nebo dvě. To je ty vole, on vlastně úplně všechno do prdele. A já mám na všem hypotek, ale on taky, vole. Když se podíváte, tak on má taky na půlku, možná na všem měl skoro hypotéku. Jdeme na to. On má taky na všem hypotéky, takže pohoda jako. Tři. To je moje. To jsou za hypotékovaný podárny. Ne, nechci nic upgradeovat, mám 53, vole. Ty vole, ty vole. Ty vole, kdyby na to skočil. 4. Ty vole. Ty vole, proč jsem měl 5 vole, třeba aspoň. No do prdele. Tak vole, tady to máš za to vole, ty kokot vole, jdeš do vězení vole, neser. Jdi do vězení. No jo, jenže když půjde do vězení, tak on mi na to nestoupne vole, ještě se tady dělá baráky kukou. Ty vole. No nic. Házím. Aspoň projdu tím cílem. Really nice. Jedenáctka. A potřebuji projít cílem, no. Dostat 2 kila. Ty vole, ještě že to není jeho. No to bych byl v piči. To bych hned skončil. Ty vole. No naštěstí to je moje, no. Tak pojď, pojď. To mi pojď, vole. Ty vole. Nejsou to ty modrý, jsou to ty modrý, že jo? Nebo nejsou? Ne, tam jsou žlutý. On ještě není u těch modrej. No tak pojď, vole. Ne, nechce upgradeovat, vole. Proč se ho furt táš, vole? Tak, jdu. Ty vole, co je? Jo, teď projdu cílem. Jo. 8. Tak, teď tam hodím čtvrtý barák.
Teď tam hodím čtvrtý prací. Advance to Mayfair, kde to je? Díky bohu. Tak pojď, tady čtvrtý. Bum. Tak, na všem mám 4 baráky, no a jdem dál, no. A teď doufejme, vole, že na to někdy stoupí, vole. Třeba aspoň ty vole za 4 kola, nebo za míň. Ne za 15, vole. A to není čas, kurva. Double. On tam ještě není, ale ne. Ne, není tam ještě. Já jsem nedočkavý, no. Pojďme. Nebude platit hypotéku, ne, nezaplatí hypotéku. No, ti to říkám, vole. To je takový smrt, vole. Já mu říkám, že to je typický podnikatel, vole. Analytický myšlení, vole, vezme si hypotéku a nezaplatí, protože se mu to prostě nevyplatí. On má peníze, ale nevyplatí to. Chápete to? Ty vole, tomu se říká fakt smrt, vole. No, pojď mi. Ale on už je u toho mobilu za chvilku. Ty vole, kdyby na to skočil, prosím. Hele, teď bude manažovat. No, tady hodí další barák. A nevyplatí hypotéku, hodí další barák, vole. Tak, teď půjdu dalším cílem. Jak je to možný? Jo, protože jsem se vrátil na Mayfair, jasně. Vrátil jsem se na Mayfair a projdu tím cílem znovu. Tak to je luxus. To jsem úplně nedocenil, ty vole. Jo, díky. Ty vole, otázka. Jestli budou mě... No tak to je pohoda, 3 kila, dobře, vole. Tak. Let's roll the dice. Kolik potřebujeme? 5 nebo 7? 5! Yes! Jo! Ty vole, 13 kill! No prdele, 13 kill! Jak to hned vzdal, ty vole! Tak dámy a pánové, tak to pro dnešek, to bylo masakr úplně největší, a to byla naprostá pecka, ty vole, já to přepnu do studia, šup, a jsem tady, ty vole, hej, tak ono to fakt vyšlo, kurva, normálně, zkuste to, až budete hrát Monopoly, klidně i s ostatníma členama rodiny, nebo prostě, až budete hrát Monopoly, třeba i s počítačem, zkuste si to nejdřív normálně na počítači. Tato hra je sice placená, stojí asi, já nevím, mě stála 5 liber, tak to je 5x3 je 15, asi 150 korun. Tahle hra stojí zhruba 150 korun. Když si ji koupíte, a tak si zahrajte schválně jen tak cvičně s tím počítačem, ale počítejte, že to budou tak 2 až 3 hodinky, podle mě. Já jsem minule hrál přes 2 hodiny, teď jsem hrál zhruba hodinu a půl, necelou, takže já si myslím, že to, že zkuste si to zahrát a zkuste tu taktiku jako já, až se stoupnete, kupujete všechno tak, jak kupujete, jakoby, ale myslete na to, že až stoupnete na tu modrou, tak prostě koupíte tu modrou, musíte mít na tu modrou hlavně, jo. Šetřete si aspoň pár peněz na tu modrou, já nevím, kolik stojí, jestli stojí 200 pare, nevím, teďko si nespomínám, ale mrkněte na to, kolik stojí a kupte si tu modrou, nechejte si třeba 300. No a až na ní stoupne, tak si ji kupte. Tím zabráníte tomu, že on bude mít obě dvě ty modrý, tu řadu, celou tu modrou, protože oni jsou jenom dvě, pozor na to. U ostatních jsou třeba 3, u hnědý jsou taky jenom 2, ale to myslím, to jsou jediný 2 barvy, hnědá a modrá, u kterých jsou myslím jenom 2. A jinak ostatní mám takový dojem, že jsou po 3. No a když vlastně vy stoupnete na tu jednu modrou, tak vlastně ji koupíte a on už nemá možnost, i když bude mít tu druhou modrou, tak on už prostě nemá tu možnost si tam potom postavit baráky, protože abyste mohli ty baráky postavit, musíte mít celou modrou řadu.
teda celou barevnou řadu. Takže, když koupíte tu modrou, což asi koupíte, když do ní vstoupíte, ale musíte na ní mít prachy, myslete na to, že chcete hlavně tu modrou. Celou dobu na to musíte myslet, že chcete tu modrou. Pak na ní třeba vstoupíte, na jednu z těch dvou za nějakou dobu vstoupíte. Jde o to, jestli on už ji nebude potom vlastnit, jo? Jako zkuste na to malinko jako myslet, jo? No, a ve chvíli, kdy prostě na ní stoupnete, tak si ji kupte a on už nemá možnost tam stavit baráky, protože nemůže mít celou tu barevnou řadu, tu modrou. Nebo jakoukoliv jinou, to je jedno. Když jednu vlastníte vy. Takže tam nemůže stavit baráky a tudíž potom, když tam nemůže stavit ty baráky, tak potom, když na to stoupnete, tak nebudete platit takový pálky, jako je třeba 13, jako, jo. 13 je na první modrý prostě se 4 barákama, jo. A teď jsem že on by vlastnil obě dvě ty modrý a vy prostě třeba během 10 kol na to rozhodně jednou aspoň stoupíte. No a když on tam už bude mít ty baráky a on stačí, když na to stoupne jednou, na obě, na každou z nich jednou a pak už to může manažovat kdykoliv. Nemusí na to znovu stoupnout, aby to mohl manažovat, jo. Takže to je důležitý vědět. To znamená, že on to může manažovat potom kdykoliv a postaví tam baráky, aby ve chvíli, kdy prostě to tak... Víte co, automaticky, když budete platit prostě přes litr a máte třeba 100, 200 a máte prostě všechny věci, vole, máte zhypotékovaný, tak to prostě musíte prohrát, nedá se nic dělat. Takže myslete na to, že chcete tu modrou, aspoň jednu. Když se vám podaří koupit obě, tak si myslím, že jste za vodou. Všechno dejte do hypotéky a vložte všechny prachy tady do těch dvou modrých. Jo? A on na to za několik kol prostě jednou musí vstoupit. Jde o to, jestli dřív neskrachujete, protože on když bude vlastně všechny ostatní a budete mít baráky. Dneska to vyšlo, uvidíme, jestli to třeba vyjde i vám, nebo tak. No, já myslím, že pro dnešek to můžeme naprosto s klidem ukončit. Vyhrali jsme Monopoly Plus, je to pecka, že jsme to vyhráli, to je super. Já doufám, že jste se bavili stejně tak jako já. Mě to na to docela jakoby baví, takovýhle hry. O nic nejde, sice teda trvají trochu díl, to je pravda, musíte si na to vyčlenit 2-3 hodiny, ale uděláte si naprostý relax. I když tohle je taková podnikatelská hra, musíte přemýšlet tuto a tak dále. No ale tříbíte si myšlení, tak trochu i odpočíváte, protože je to jenom hra. Váš mozek je přepnutý do herního modu, takže prostě z půlky odpočívá. Jo, ale vy si tříbíte mozek. Něco jako sudoku, ale trochu těžší. U toho si taky odpočinete, i když musíte přemýšlet prostě, jo, a tříbíte si myšlení. Já myslím, že pro dnešek je to asi všechno. Já jsem dosáhl svýho cíle, jaký jsem plánoval, protože já jsem plánoval tuhle hru vyhrát. Byla to naprostá pecka. Já doufám, že se vám tenhle ten speciál líbil. No a my se samozřejmě uvidíme u dalšího Jplaye zase příště. Uvidíme, co si nechystám příště. Nicméně bylo tady GTAčko 5, bylo tady Watch Dogs Legend. Teď tady samozřejmě byly Monopoly, ale ty Monopoly neplánuju hrát jakoby znovu. Já myslím, že takhle vám to jednou stačilo. No, ale ještě tady třeba mám šachy, takže uvidíme třeba příště, si dáme třeba šachy. No, já myslím, že pro dnešek se můžeme v podstatě rozloučit. Já myslím, že mějte se krásně, hlavně si mějte božsky do příštího Jplaye. No a v tuhle chvíli zase naviděnou a naslyšenou příště. Mějte se a mějte se hlavně božsky.